zimní pauze máme otevřený skatepark. Otvíračka je na našich stránkách. Budeme mít zase skateové školičky, které budou jednou za 14 dní. Budeme mít pondělní školičku, která bude jenom pro skejťáky. A ta sobotní, ta bude pro všechny, pro skejťáky a koloběžkáře. Jezdím 3,5 roku cca nějak tak. Jednou mě přítel mamky zval právě do skateparku, že chtěl jsem se na tom strašně zajezdit. A právě tady Barry, náš úžasný správce, mi vlastně chtěl skateboard a od té doby vlastně jsem si koupil skateboard a jezdím. Když je hezký počasí, tak jsem tady skoro každý den, jo, třeba 4 dny v týdnu. Když je hnusně, tak prostě se hecnu, ale musím se hecnout, ale jsme tady docela často.